What's up guys, it's Čus, vítám vás u nového videa a tam videu. Máme chili challenge, konečně, takže na tom videu jste dali 50 a víc lajků. Takže musíme splnit s květákem tohle video. Takže po levé straně, teda z vaší strany, po pravé straně, můžete vidět kofolu, višňovou, plus klenku na mlíčko, plus lžičku na chili a plus tady na levé straně můžete vidět to samé a uprostřed můžete vidět polotučné mléko. Reklama, Půl procenta tuku a chili. To je Vietnamců z Dragonu. Chili tung od srikara šarfe chili soč. Tak to je vše, co potřebujeme akurát. Ještě potřebujeme jednu věc a to je květák. No takže už tady máme květoňa a teď jdeme na to, no, tak to připravte. A to si dáváme celou lžičku nebo? Pár kafej. Fuck! Parádusně. To vše? Jo. Chci se pochcát. Pokud chceš, že ti dám celou. Ne, to je dobré. Lidi, koukejte na to hovno tady. Počkej, musíš si to zaostřit, že? Koukejte na to chili toto. Fuj. Podporujem Dragon. Dragonis. Na zdraví. Au, tak počkej, ale musíš na blíko, ty vole. Ano, chtěl vás balit holky, ale tak musíte si najít někoho jiného. Počkej, já se musím ještě rozhodnout. Foj! A co si dáme první? Kofču nebo? Jedno. Víš co, budeme rebel, dáme mix, vole. Jedno. Náhodou dobrý. Jo, jo. To je fakt. Zkus to, vole. Ty nic napiju, nevím. Fakt ne, jo. To je kakao, vole. Kakao. S kachničkama. S kachničkama. No tak jdeme na to, jo. A tam to takovou malý zem, jo. A počkej, tak co si dáme první? Dáme si to a potom vypiješ. Jedno. Víčo. Vdechnám. Tři. Dva. Ne, počkej. To nejde. Vole, počkej. No tak jo, to je fakt. Tři. Ne, počkej, vole. Tři. Dva. Jedna. A ty se šívej, vole. Jsem myslel, že to dáš, vole. Tak jo, to je fakt. Tři. Dva. Jedna. No nejde, vole. Tak zkusit to narvat do prdela, možná to letíš jak rachy. No, ty vole, rachytle, vole. Ne, teď tak. Au. Ty prdela. Co se ko? Takže... Tři. Buď. Tři, dva, jedna. Na pana boha, který mě jste. Ježiši! Přidej mi. Ale nemoc. Dobré. Víš co, budeme skromní a necháme to. Dáme si pět lžíček. Tak. No. Abysme museli. Aby se nebyli sráši na YouTube.
Teče to. Vyser to pořádně ještě. Stoj! Na zdravě. Na zdravě, pokud to nevystřikneš. Ne, hej, čum, necháme to prostě. Hodíme to do huby a necháme to chvíli působit. Okay. A ne. Píča, to je jaká marka, já to úplně nebudu. To už je hnus. Já to snu. Co to je, vole? Když se tebe a v tom, vole? Kafilérka. Fuj, to žumba, vole. No, na zdraví, vole. Na zdraví. Podle Ruján Kaufland. Poutučný. Trvalivé. Fuj, to je hnus toto, čekujte, na tou šlupu. Počkej. To je total žumpa toto, co se to tam udělalo, jaký asfalt, vole, nemusel. Toto se Uj. Stane, když se naše učitelka z matiky výče do skleničky. Jo, no. Nebudeme jmenovat. Radši. Lidi, to je asi všechno k tomuto challenge. To řekni to. A budeme A budeme co? Pokud bude tady lepší odezva, tak můžeme natočit další jo, challenge. Když tady bude ještě lepší odezva než 50 lajků, tak natočíme akorát budeme z papričky. Čili papričky, okay. Jo? Jo. Papričky si objednáme a to pro vás uděláme. Ale musí tady být víc než 50 lajků, jasný? Takže nebojte se dát like, odběr, koment nějaký pěkný, že jsme pěkný. A sdílet video. Sdílejte video, ano. Jo. A to je tak všechno k dnešnímu videu, takže díky, že jste se podívali. A to je vše. Takže... Bye. Čus. Čau. Zdraví.